Zdravím a vítám vás u další epizody z naší série Zaslaneše. Dnešní epizodu začneme bitvou, kterou jsme skončili epizodu minulou, a to tady jenom s nějakýma pakošama. Doufám, že tam nebude nějaký velký problém je porazit. A pak bychom se samozřejmě podívali na finální bitvu s tím mamrdem Belakorem. A když to bude dobře, tak to krásně dneska dohrajeme a budu se moc věnovat buď to dalším svým rozehraným sériím, nebo začnu nějakou sérii jinou, patrně za nějakou asi kladnou frakci ze druhého dílu a nebo z dílu třetího. Rád bych hrál Říši smrtelníků ze trojky, ale ta tady zatím ještě není. Mám takové obavy, že kdybych hrál třeba za ten Kislev nebo Kataj, tak to bude víceméně na jedno brdo proti tomuhle, i když jako se možná pletu a nejspíš tam střelím asi tu Kataj. Ale než musíme to tady všecko dokončit. Tak, zahajíme rozmisťování. A jak mi to tady spáchám? Máme přímo nechutné množství vozů. Ty budeme muset zase nějak využít na to, abychom toho chudáka natáhli co nejvíc dozadu a pak se s něma zkusit vrátit dřív, než ten pakož něco podnikne. Máme naštěstí nějakou kavalérii. A jo. A tebe dáme dozadu. Ty máš jenom ten bičík a kouzlo, jasně. Zajme bitvu. Tak. Vezmeme naše vozaté a pošleme co nejvíc někam do žitě. Dobře, takhle by to mohlo být. Co on má tady? Tady peklochodci dokonce. To není dobrý. Démonky. To není zas až takový problém. Tady jsou marodéři, jsou pomalí jak svině. Možná je dáme sem. Abych se rád vyhnul těm peklochodcům. Bylo by fajn možná vzít naší kavalérii a snažit se s ní taky nějakým způsobem manévrovat. Bylo by asi úplná blbost ji tam držet vzadu, dokud si pro ní nepřijdou a pak budeme totálně v řití. Tak, vás pošleme tamhle a budeme to už tady na tomhle z tom křídle lehce flankovat kavalérii. Jo. Tady nás nechytnou, pokud to bude dobře teda. Bylo by fajn se hodně rychle přemístit na levé křídlo, nejdřív tady pokucháme to levé křídlo. A pak se budeme starat o zbytek. Jenom si musíme dávat pozor na ty jeho démonky. Jojo. A vás tam pošlem. Využijeme aspoň trošku nějak ten charge bonus, pokud to vůbec zvládli. A vy to tady můžete flanknout, kluci. Ještě spíš takhle. Dobrý. Tak, jak se nám to tady vyvíjí? Celkem dobře. Chytněte tu kavalérii. A vy už taky můžete jít po té kavalérii. Aspoň teda prozatím. Běžte tamhle. Jo. Naperte to do nich, když tak je stáhneme. Potřebujeme trochu... jak bych to řekl? Nabejtit na sebe. Tak, tady se to vyvíjí celkem v pohodě, neměli bychom tady mít žádný větší problémy, ty se taky zapojí, když jsme tak u toho, a ty to oběhní, dobrý. Nádhera, sice je škoda, že bojujeme takovým tím stylem, že hodně jednotek je navázaných na... Jo. Lepší je to, když je vždycky jedna versus jedna, než když to bojujeme takhle blbě. Dobrý. Naperte to do nich. Vypadá slibně, aspoň prozatím. Otázka bude, jak naši to tam dokážou rychle vyřešit. No tak, dejte jim. Dobrý. A jo. Tady jim trochu pomůžeme. Tady se vždycky můžeme víceméně stáhnout, pokud to půjde. Tady nás teďka dobře chytli. Dobrý, stáhněte se. Rychle pryč od tamať. Ajaj, Slanešův bičík. Ale s tím se nějak popereme. Teď už pomaličku by měl být jeho hlavní voj. Ne, není. Co tady děláte? Jdete nazarek, sakra. To je katastrofa s vámi. Dobrý, tak. Jedeme dál podle plánu. Tady pár jednotek dostal celkem dobře. Nevím, jestli nějaká utekla.
Tahle ta minimálně je úplně v řiti a to byla konkrétně ta jeho kavalérie. Což je super. Tak, zatočte. A potřeboval bych, abyste tady trochu advancenuli, no. To by mohlo odvázat další jednotky, ale když jim tady ubydou počty, tak bude snažší je pokuchat. Tak, pojďte tamhle. Dobrý, se navázali na naši generálku. Tak to vezmeme trochu bičíkem, sice ten bič stojí úplně za prd, ale tak lepší jak nic. Tak, ti už utíkají chudáci. Za chvíli se jim na kobylku dostanou i naši marodéři. Dobrý. Jep. Běžte tamhle. A my bychom mohli udělat menší kolečko kolem naší pěchoty. A víceméně jeho síly navážeme na naši pěchotu. Já bych to aj zrychlil. Ať tady touhle bitvou nestrácíme zbytečně čas. Viděl bych to tak, že tahle epizoda bude dost možná hodinová a bude zároveň i jakoby poslední. Sakra, co to tady je? To je nemilé překvapení. Tak. Dobrý. Snad si všimnou i naší pěchoty. Jep, nějací chudáci už utíkají na naši pěchotu, super. A tady se nám podařilo oddělit pěkných pár jednotek. Co ti jeho peklochodci budou furt dělat bordel? Dobrý, vraťte se pomaličku. No, běžte tamhle. A co s váma? No sakra, ti slenšáci jsou ale rychlí, to je humus. Jo, vy se otočte proti tady těm. To by šlo zatím. A vy jim vpadněte dozad. A my tady teď musíme vyřešit to, co nám tady tak nějak zbylo. Dobrý. Dobrý. Tak a vy do toho. Oho. Sakra. Jsem zase motá jazyk. Tak, tady se nám to vyvíjí naprosto slibně. Super. Odejdeme s těmi, to jsou peklochodci nebo hledačky, no každopádně z naší kavalérii. A uděláme menší flank. Tady zřádějí naši vozatajové. Tak ti se k ním samozřejmě přidají. Dobrý. Zezadu. Nádhera. Tady máme dobrý mlýnek na maso. Tam už je jenom jeho generál a prakticky bitva je vyhraná, takže nemusíme nic už moc vymýšlet. A vítězství je naše. Krásná práce. Končíme bitvu. A následně se budeme teďka muset rozmyslet, co dál. Teď nevím, kolik tahů zbývá na Karimu na verbování. Ale jakmile samozřejmě hnedka doverbuje, tak ho pošleme na finální bitvu. A budu hodně zvědavý, jak se nám povede ve finální bitvě, páčže je tam spousta těch drtiček na straně Belakora. Ale věřil bych, že naši to zvládnou absolutně bez problémů. Teď jsme tam měli celkem slušné ztráty v Cinčově říši, ale tohle by neměl být zas až takový problém. Protože přece jenom ty drtičky jsou založené na tom, že bojují na blízko. Nádhera. Průrva je zavřená. A co mi s tebou? Mohli bychom jít dál sem? A snažit se zavřít tam tu průrvu, aby se nestal nějaký poděl, že nás tady na konci série něco překvapí. Tady je ještě problém tady s touhle nádherou. A tady verbuje na Kari. A náš další strážce je tady. Tak ten to bude tady pojistit. Už jenom složení té armády, to pro něho nebude absolutně žádný problém. Ten jim dá neskutečně na zadech, hnedka jak se k ním dostane. Tak, Nokari bude mít doverbováno příští tah. To je absolutně dobrá zpráva. A co dál? Nepřiřazené body, jo? U koho? Jo, nějaká kultistka. S těmi kultisty bude určitě zábava v říši smrtelníků. To bude hodně zajímavý. Když si rozjedete válku někde, dejme tomu tady na severu proti říši a Kislevu. A mezi tím svoji bandu kultistů pošlete na Ultuan, kteří
víceméně pro vás Ultuan absolutně zkonfiskují. Se na to nemůžu dočkat. Tak, předáme tak. Ježiš kugaté, copak. Vojenské spojenectví, na to ti kašlu. Každopádně tuhle epizodu teď nahrávám na velikonoční pondělí a měla by být teďka v úterý, tak doufám jako, že pokud na to teď koukáte, tak je zrovna úterý. jo, třeba. To je už je absolutně jedno, tohle stop. Tady ty bonusy na to mi absolutně kašlem. Tak, co s váma? Pošleme vás sem. Těsné vítězství, jo, nikdo neumře. Já bych se tady nezdržoval. Normálně jo, práskneme. Mohli bychom si dát doplnění jednotek. Ať je ta armáda fresh a ready. Máme tu i level na našem strážci tajemství, tak mu dáme aspoň tu 100 kožec. Přece jenom ten armor se na nich vždycky hodí. Tak. No, Kari je připravený, tak ho můžeme rovnou vzít a poslat do trhliny. Sakra, mluvím jak idiot a přejdí most k výhni duší. No, tak jdeme na to. Wow. Zajímavé. Co to je? To je přímo ta bitva? Zajímavé. To je jako jenom tady ta lepka, ta výhni duší? Jo. Teď říkám, že to bude větší. To teda jako nic moc byla kore. Co mi dál? My přesuneme svoje armády k našemu hlavnímu městu a konkrétně teda k té trhlině, abychom ji mohli konečně zavřít. Super. Tady máme kult. Jo, máme. A tady smrdí jedna armáda. Těch se ani bát nemusíme. My tady s tou armádou půjdeme do Mosazného mostu a... Co je tohle? Ježišmarja, Kyslev. To není dobrý, mohl by ho tady prosím vás někdo z vás odgrábovat. Já tady mám celkem jako práci. Za kolik tahů? 4 tahy. Tak možná nepůjde od věci jít stříc té armádě Kyslevanů. A cestou za ty 4 tahy, když tak naverbujeme další stoupence a ty pošleme... Dozadu, aby to tady tak nějak hlídali. Snad se nám to povede. Super. Předáme tak. Snad to proběhne bez větších problémů. A úplně ideální by bylo, kdyby ti Kyslevani si šli někam po svým, daleko od nás. Obranné spojenství. No, nechci nic. Dělej. Vypadá to, že některým frakcím furt nedochází, že už je konec. Tak, jdeme na to. Empires forged, demons slain. The realm of chaos endured and mastered. The time has come to fulfill the final part of the pact. The spirits imprisoned in the Tome of Fates, now untethered. They combine into a single light, casting a shadow as they journey to the forge. Where shadows fall, we shall step. A bridge revealed to the Forge of Souls. Belakor is on the verge of godhood, but he has not ascended yet. What he started, we will finish. Destroy him and claim the power of the Bear God. Tak, a máme to tady. Finální bitva je na spadnutí a doufám, že jsme dobře připraveni. I takhle nám to hlásí Pyrrhovo vítězství. Ne, že bychom to mohli bojovat na automatiku, to by bylo vážně vtipný a vlastně i trapný.
velení, jo. Nevím, jestli potřebujeme dávat na nějakou jednotku velení. Stejně nikdo neuteče. Oni tam spíš zařvou, než by tam utekli. Kolik to máme? 3, 6, 7, 10, 13 vrtiček. No, tak to bude zajímavý, to bude hodně zajímavý. Ale máme spoustu posil k dispozici, takže není se čeho bát a jdeme rovnou na to. No, tak bitevní pole vypadá zajímavě. Bez tak budeme zase klasicky postupovat dopředu. Je taková survival bitva. Potřebujeme se dostat přes dva záchytné body, než se dostaneme ke třetímu. Pokud teda ještě ten symbol Belakora a nahoře není dalším nějakým bodem. Těžko říct. Dělej. Tak ale. Miluju, že na pravé straně je otazník. Ne, že bychom tu armádu neviděli už předtím. Nejen, že se pokusíme Belakorem, my si uvezmeme jak dětskou lízátko. Tak. Vrtičky sem. Jo. Holky zase do jedné skupiny klasicky. Vás taky dáme do jedné skupiny. No. Vás bychom mohli mít takhle. By šlo. No. A zájme bitvu. Cipio, dosáhneš tam. A. Dobrý, tady to oběhneme. Vyčistíme cestu. Dobrý. Vy to běžte pořešit tamhle. A vás dáme sem. Co je to tady za mamrdy? Tak, pořešte. Ty jsou prakticky slikvidování, co se týče těch krouňáků. Vás dáme sem, vrtičky teda. Ať se tady zbytečně nezdržujem. No, to byl rychlej proces. Běžte tamhle. A je to. Co tady tyhle si bozatajové? Kaže? Tak to už může být hodně zajímavý, když to do něčeho napere. Ale i tak bych řekl, že ty bozatové by chtěli trochu pokutit. Nemusíte se zastavovat, dejte jim. Ty růžový hrůzy, kurňa. Chudáci. Vážně chudáci. No, doufám, že další záchytný bod bude trochu větší výzva Belakore. Tohle bylo vážně trapný. My máme dokonce i takové pěkné hradby. Wow. Pěkně to tady vypadá, pěkně. Skoro jak trpasličí práce, i když tohle z toho by patrně museli být trpaslíci chaosu. A jdeme zpátky. Tak to tady můžeme claimnout a trochu se pohnout z místa. Zaberte to. Tak, i vy špekouni. Jsou nejpomalejší, tak snad si pohnou. Ať na ně nebudeme muset čekat. Odemknutí nové jednotky, nepovídej. Postavíme si tady věže. To nás budou napadat takhle ze zadu. No. Tak, zase věž. Jo, a tady nemáme prachy na věž, sakra. No nic. Ty zásoby určitě naberou nějakou dobrou hodnotu, abychom tam mohli postavit aspoň věž za tisícovku. To je jako ten most, jo, po kterým jsme přišli. Jo, dobře. Zajímavé, velice zajímavé. Tak, pojďte, zmeci. Nový cíl, vlna démonů. Ou, bojím. Tak, patrně vezmeme naše démonetky a roztáhneme je tady. To znělo divně, ale víte, co tím sakra myslím. Žádný prasátný, prosím nás. Vím, že hrajeme za slaneše, ale co se dá dělat? O, tady ti pejsci nemají šanci.
Sakra, tam je kavalérie. A s tím se naše holky poradí. Ty věže jim dávají neskutečný poškození, to je vážně OP. Ty běž tamhle, no Kari, a ty bláho, těch je, ale se toho nebojí, jo. Běžte tamhle a už začnete řešit tohle. Scipio se toho taky nebojí. No Kari, prosím tě. Dobrý. Ježiš, tady jsme zase přehuštění, měli bychom to nějak rozstřídit. Jinak na to doplatíme. Co ti naši vozatajové? Super. Ještě tamhle. Jo, zrůdy jsou tady. Další jsou tady. Co nám zbývá vzadu? Asi si to zpomalím, než si tady v tom udělám. Jo, drtičky. Super. Tak, drtičky tady nějak taky rozmístíme. Jež tamhle. Ty, já nevím, třeba sem. A vás co, holky? Jedny sem. Další sem. Tady máme kavalérii, ta kavalérie. No, ta by přímo měla na ně spíš. Pojďte sem. A vás dáme tady na ty čokliska. Vyšlo, pustíme si to. A už bychom, jo, máme dost bodů, postavíme věž. Co na Kari, bavíš se, nebo tady zase jenom stojíš? Jsme je dobře převálcovali, jak tak na to koukám. Ty jednotky, co teďka na nás poslal, ty za to vážně nestály. Slabka. A zapte tady to. Pošmákněte tamhle a tohle křídlo už je vyřešený. Jo, tady jdou nějaký další pochutiny. A ti to rovnou zabalili, jak nás uviděli. Káš. No je tuhej kořínek, ti nurdloví hajzlíci. Ale to nebude stačit. To každopádně nebude stačit. Tak. Jaký kouzlo třeba? Vypadá to, že kouzel netřeba. Jste celkem zraněný, holky, že bychom vás poléčili. A Scipio by si zasloužila taky menší péči. A viděl bych to tak, že tady s klidem postavíme i hradby. Jestli nám půjde následně něco dozad, tak je to všechny pohrne do toho jednoho průchodu. Slévárenský stroj máme obsadit, no dobře. Tak, demonetky sem, vás dva sem, vy sem, a vy spíš na křídlo. A vás dám taky do skupiny, ať s váma můžu nějak lépe nakládat. Dobrý, dobrý, dobrý. Už si můžeme zavolat posily. Jo, a jenom tady tyhle z ty chudáky. Tak to nic, to nepotřebujeme. To radši peníze, nebo teda materiál, zásoby. Dobře, je to ta třetí možnost. Necháme na potom a utratíme ho třeba za věže. Co je tohle, tady ty čoklové zkoušil? To na nás budou takhle dorážet neustále. Teď ani nic nemůžou udělat, jako to. A, naši jsou trochu zmatení. Musí ho pomaličku prolízat přes ty barikády. A ty čokly to celkem zabírá, chudáci musí ho doprostřed a mezi tím všetci absolutně pozdechají. No Kari, pojď tam dopředu. Jo, vezmeme demonetky. Zatím to nevypadá, že by tady byl nějaký enemák. Je skoro podezřelý. Jep. Všetci nahoru.
To vypadá, že už pomaličku nikdo nezaostává, až na naše špekouny. Ty jsou pořád nějak pozadu, chudáci. Ale věř, že se o ty čoply krásně postarají. No a i kdyby zautočili na ty chudáky naše, tak ti nic nezmůžou. Dobrý, dobrý, dobrý. Za chvíli to tady bude naše. Jo. Tak. A jak to tady vymyslíme? Samozřejmě věže, to je jasné. Ještě ty dvojkový. Radši mít dvojkových. Než stavět ty levný zmetky. Ukáž. Tak. Dobrý. Tak, máme 12 stovek. Jak je utratíme? Já bych postavil hradby tady nám dozad. Tady máme nejvíc věží, takže i když něco se dostane přes ty naše staré věže, tak tohle z toho ještě víc pomalí. Ale řekl bych, že špekouni se přesto nestihnou dostat. Možná bych postavil i něco tady doprostřed. No. A na zbytek asi kašlu. Tady si necháme nějaký prostor pro přesuny. Už by pomaličku mohli jít, chudáci. Jo. Ty jsou do řešení. Ha, tak to je přeceňuješ, hochu, to je hodně přeceňuješ. Kde je má ty zmetky? Jo, takhle krásně nalevo, jo. Tak pojď, jsou zvědavý. Pojď mi. Ale on tam má i ty cinčový zmetky, tak tomu budeme muset jít každopádně naproti. Běž na káry. Vezmi si sebou svého kolegu. A Scipio bude stát tady. A pošleme tam naše drtičky. Běžte holky. Zbytek tam můžeme poslat posléze, protože přece jenom ty naše demonetky se přesouvají brutálně rychle. Tak, o co se to tady snažíš, zmetku? Se snaží zničit tu hradbu? Jo. A začneme čarovat. Dej to na sebe. Nekáry. Co s tebou, prosím tě? Mantikora chaosu. Nepovídej. Trochu to tady všecko proklém. Vezmeme démonetky a běžte. Běžte se bavit, holky. Nemůže se pohybovat. To by se něco hodilo. Na tady toho dementa třeba. Jo. Super. Špekouní. Běžte. Kavalérie. Na ně. Vy co? No, ty vozatové toho tady asi moc neudělají, ale tak aspoň něco. Jo, z rudy se tam baví, jo. No, zkusíme poléčit do Nakariho. Ten tady dostává dobře. To je jenom démon, teda démon, jenom obr, sakra, co to tady melu. Velení, obrana v boji zblízka, to by mohlo jít. Dej mu. No tak, bavte se. Ale ty, Nakari, sejmi to obra, prosím tě. Tady máme dobré mošpit za nama, jsem si ani nevšim, co všechno se za nama děje. Ale s trochou štěstí to tady pokutí hlavně naše věže. Tady někdo opětuje palbu, ale kdyby mi přišlo na to, že tu věž zničí, tak my si postavíme novou prostě, no. Pustíme si to. No, co s tebou, Scipio? Ty bys tady mohla někoho proklít. A konkrétně třeba toho obra, že?
Oh, wow, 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 wow. Tady nám umírají z rudy. Zase všichni nahuštění na jednom místě. Dvě tam jsou, ty z rudy. Nevím, jestli by se vyplatilo se pokusit stáhnout, protože než by se oni k tomu dostali, tak stejně by bylo po nich. Snad to léčení aspoň trošku zabere, ale nemám o tom valný mínění. Proč jste šetci tady tak? Pojďte to hlídat dozadu taky. Dobrý, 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 dobrý. Scipio, chtělo by to nějaké to kouzlo a to konkrétně tohle patrně. Dobrý, dobrý. Hej, oni prostě nevysmáhnou z toho mošpitu, který se tam udělal. Padejte odtamať. Na to jsem si měl dávat větší pozor, ale co se dá dělat? Ta kavalérie. Vy máte projet do těch růžových hrůz a nezastavovat se tam jak idioti. Hrozný. Tahle drtička, taky léčení. Dobrý. Zkusíme to pustit, jestli naši budou aspoň trochu reagovat. Tak ale, nás je tolik a nikdo nic nedělá. To je hrozný. No, ty se taky začni léčit znova. Tady ta drtička. No, ta by to taky mohla advancenout, když jsme tak u toho. Co naše věže? Máme je všechny. Vypadá to, že zatím jo. No, Anokaris tam stojí bokem, že? Pokud jsem viděl dobře. A ty strážče, se uzdrav. Dopředu, dopředu, dopředu. Nic jiného nemáte za úkol, není to tak těžký, sakra. Sakra, musel lokli HPčka Anokarimu, to není dobrý. No. Mohlo to být horší, ale podle mě to každopádně mohlo být lepší, tak jsem to brutálně pokazil. Ale co se dá dělat? Tak, tady jsou nějaký čopliska, které na nás budou dorážet ze zadu. Plus nějaké růžové hrůzy. Je trochu pokutíme i tady tím kouzlíkem. To jim sice moc neudělá, ale víte jak to je. Dobrý. Co s váma? 2-4 léčení. A tobě dáme za 2-4 meček. No, tyjo, a i ti špekouni dostali celkem na zadek, jak tak na to koukám. 5%, jo. Se tady tím nemá cenu ani zaobírat. Cože, tady ta věž dostala na zadek. No tak postavíme znova, no. Zrychlíme si to. Co je to tady za bordel? Je to jde ještě nějaký sajrajt na nás. Pěšte holky, pořešte to. Zrychlíme to. A dělej, dělej, dělej. Už bude jenom taková malina. Vy holky, na něj. Říkal jsem, že budete utíkat rychleji, co je s váma? No, jste svěží a úplně rozdechnutí. Dobrý, dobrý, dobrý. Tady dobře, opětujem palbu. Z ty růžový hrůzy, no. To je asi největší problém v současné chvíli. Zkuste se složit. Scipio, prosím tě, běž se tam podívat. By se měla dostat přes tu naši hradbu. Jo, dobrý, super. A pokutíme to tady nějakýma kouzlíkama.
Má smysl semka posílat celou armádu? Zase zničil tu věž, to si děláš srandu. Tak. Kouzlo máme úspěšně seslané, ještě tady je nějaký bordel. Dobrý, teď musíme znova postavit tu věž. A bude všecko v pohodě snad. Aspoň pro teď. Tak, dáme ti ještě tohle z toho. Tady jsou ještě nějaký růžový hrůzy. Vybni to tam. Dobrý. Stavěš, po čem střílí? Střílej prosím tě po těch růžových hrůzách. Tady dáme kouzlíčko, ať mají nějakou zábavu. Dobrý, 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 tady jsou zas. Kolik jich ještě bude? A to nemá smysl. Tady vyčerpám veškerou magii, co mám s takovou. Hrozný. Hej, neměl bych tam radši poslat ty... Já tam pošlu ty demonetky, nebo tady budem do večera. A oni, než se dostanou přes ty hradby, to zas budou dva dny. Já jsem tam tu Scipio... No ale... Hrně nechal, sakra. A ona tam skoro umře. To mě teda... Tak, ty pojď sem. Dá se to zbourat. Dobrý. Aspoň na jedné straně už to bude hotový. Dobrý. Můžeme plně revencnout. Tady ta věž je zničená taky. To jak já to dělám dneska. Běžte holky, běžte. Vůbec se nezastavujte. Jo. A tady ještě postavím tu věž znova. Tak, to by s něma mělo udělat rychlej proces. V rámci možností aspoň. Dělejte. Jsem neviděl tohle z toho. Oni se tu snad úplně respawnují na... Na hned, jako. Oh. FPSka šle krásně do řitě. To teda jo. Se musí uznat. Dejte jim. Jo. 0%? A co je tohle zas? Dokdy oni budou chodit? Něco uniká, jako? Nebo jako já musím advancenout tamhle. Vezmeme ty drtičky. Vás dva. A vás. Vyběžte konkrétně jenom po ní. Pojďte sem. Bude asi ten problém. Já jsem měl jít dopředu a místo toho si tady kryju zadek. Tak. Vraťte se zpátky, holky. Dobrý. Tak. Milkari, pojď. Pusteme mu trochu rychlost pohybu. Ty by si mohl vzít jej. Ty. Ty třeba jí. Jak daleko jsou ty drtičky? Dobrý, jdou celkem dobře. No, ale přišli jsme o hromadu magických rezerv, sakra. Já si ani nevšim, že mám někam advancenout. To tady vymýšlím úplný kraviny. No Kari, tam máš bojovat, prosím. Mám takový pocit, že tentokrát jsem mu nedal ten povel, aby šel dál dopředu. Tak. Jsme jim dobře zatopili. Dělej, dělej, dělej.
Tak, tady ta drtička by konkrétně měla jít do kytek, co by dub. Konkrétně Krounova. O, dej. Dobrý. Tak. Teď ten zbytek na kary. Tak, a vy dvě to potuňte na tomhle křídle. Tamhle běž. Kde seš? Jo, tady. Tak, zkus se zapojit. A co naše demonetky? Ne, demonetky chci. Dáme takhle. Super. Vypadá to, že na první pozici furt chodí další a další jednotky. To asi nikdy nemá konce. Ano, hlavně když to nejsou ty růžové hrůzy, které můžou opětovat palbu na ty věže a následně je zničit. Tak, já bych tady znova postavil teda ty hradby, když jsou takový expert. A jsou zvědavý, kde tady budeme stavět další věže a podobně. Tak, pojďte sem. Cipio, můžu tě nějakým způsobem trochu poléčit? Vypadá to, že jo. Tady to taky poléčíme a... možná ty drtičky, no. Jsou celkem klíčové vzhledem ke složení Belakorovy armády, která má velmi zajímavý trůn. Zajímavé. Řekl bych, že trochu podceňuje sílu bohů chaosu, že i kdyby se mu podařilo tu duši medvědího boha pohltit, tak by to pořád nebylo dost na to, aby se mohl postavit všem bohům chaosu najednou. Bylo by možné, že by byl schopný bojovat třeba se Slanešem, který je takový nejmladší a zároveň nejslabší, ale že by to stačilo třeba na Krouna? Těžko říct. Tak, zdá se mi to, nebo mi tady prostě chybí jedna stavební pozice? No teda, to jsou silný slova. Co je to tady za bordel? Kde je ten Belakor? Hej. Uděláme to takhle. Drtičky a zrůdičky sem, ke mně. Tady postavíme zeď. Možná i tady bych postavil zeď. A co za nama? No, za nama taky postavíme nějakou tu zítku. A máme 12 stovek. A mně se úplně nezdá, že bychom měli využít i všechny pozice. Ale asi jo. To je jenom tři věže. Nesnáším, když je to takhle nesymetrický. Ale co se dá dělat? Tak, Belakor, jen co sedneš, tak se ti budu věnovat. Dáme tady aspoň nějakou základní zbroj na boost. Na Karimu. Dobrý, dobrý. Tak, obklopte. A kde je ten mamrt? Jo, tady je. Na Kari, tady bych tě rád viděl. A co s tebou? Tak ho proklej, hajzla jednoho. A pojď na Kari, pojď. Závěrečný pospad je tady. Trochu se aj poškodíme, snad budeme pak moct seslat aj nějaká kouzla navíc. Jde po nás ještě někdo odněkať. Tady máme naše vozata, je takhle zapomenutý, tak je trochu přiblížíme. Dej mu. Kam čumíš, Belakore? Tady je tvůj protivník. Dej mu. A ještě bychom mu mohli dát nějak... no, dáme do Karimu posílení, to bude lepší. Pardon. Tak by ho... no, to bude za full mrtvej, tyjo. A vy nepřekážejte.
A oni mu dávají aj celkem ty věže, tak koukám. Se přibližují nepřátelské armády, ale brzo budou bez velitele. Nrkary má psycho, to je jenom dobře. S takou bude útočit, dokud Belkor nebude pod Brnem. Drtičko, ty se taky do toho nemusíš úplně plíst. Je to trochu fair play. Už Belkor je prostě tady asi nějaký slabý. No, tak to byl teda slabý bůh. Sice říkal, že bohem ještě není, ale víte přesně, kam ti mířím, doufám. Tak, co mi? Pošmákněte si na nich. Drtičko, tady je zábava pro tebe. Pojď sem. Nrkáry. Jo, žaby. Nepovídej. Tak, co vy z Rudy? Bavte se. To jsou minotauři? No, nepovídej. Dobrá jednotka, určitě, ale moc málo, moc pozdě. Vypadá to, že Scipio si něčím prochází. No Kari, sejmi tady toho mamrda, ať už ho nevidím. Tak, tady máme drtičky, co se absolutně nudijou. Nemají nic lepšího na práci, než čumě někam do řitě. Tak je hnedka zaměstnáme. Ještě tamhle. Dobrý, tady ty holky už jsou celkem pošmouraný, tak je zkusíme poléčit. No, a chudáček ustupuje. Postavíme naši věž dál. A tady ta věž se drží, ku podivu. No běžte na ně. Vy co? Jo, to jsou naši jezdci, tak ty bych vyléčil. Tady máme nějaké demonetky volné, tak běžte tamhle. Vy se zaobírejte tady tím ubožákem. Drtičko, prosím tě, tady máš zábavu. Ty strážče, ty běž taky sem. Na Kari sem. A z Rudy. Tady je drtička, tak ty taky se zapoj, drtičko. Jo. Tohle už vypadá jako slušná zábava. Těch nepřátel je vážně hromada. Ale nebude to stačit prostě. Na nás prostě ne. Jediné, čeho se bojím, jsou velké ztráty. Teda ale tomu se asi nevyhnu. Jop, to teda je. Každopádně, tady vezmeme ty voza, tady přesuneme k Karimu. Tam bychom poslali i ty jezdce, tady tyhle, ty, vy jste až tady, jo, holky. Tak pokračujte v cestě. No a Nkari dostává dobře na zadek. Je tady cílem spousty růžových hrůz a jo, jiného bordela. Jo, vznešené růžové hrůzy, tak zkus ty hajzlíky zabít. Tak na to koukám, možná je čas na posily. Zvládáme to jako celkem v pohodě, ale jsme hodně roztažení. No a ještě jedný z Rudy třeba. Bavte se. Ty proběhní... Ne, tady to nikam nevede. No, jako vede, ale je to... To velká vzdálenost. Ne, nevede. Super. Tak pojďte sem. No Kari se sotva drží. Ježiš, tady další drtička. Oni se tady spawnujou plně uprostřed našich vojsk. To je pěkně otravný teda. Tady máme z Rudy. Tak z Rudy by měli dorazit sem. Tak rychle, jak to jenom půjde. Kdybyste měli tohle dotrtit. To drtí drtičku. To je trochu bez nápadu, ale co se dá dělat.
Vezmeme vás, holky, a mazejte na pomoc na Karim. Sem, co nejrychlejc. Vy taky. A vy... taky. Dobrý. Tady povláme další z růdy. A na chvíli si to vypneme, ať máme větší přehled. Tak dělejte z růdy sem. Jo, ten Kari tam dlouho nevydrží už. Scipio. Scipio bojuje tady s ním. Tak zkusíme trochu skrouhnout. Dobrý, tady ta dostane za chvíli tak na zadek, že bude po ní. Dobrý. Máme další dvě volné drtičky ku prospěchu naší věci. Tak, jste se konečně dostali na ten jejich spawn, tak jim tam pomožte. Tady to potřebujeme hodně rychle pořešit, abychom celý tenhle hlouček mohli poslat na pomoc na Karimu. Vy pomožte, no, nemusíte ani. A tam už se to taky zlomilo kolem Nokariho. Vypadá to, že všetci brzo pozdechají. Teda aspoň jako nepřátelé. Když naši mají taky co dělat, aby se drželi. No, tady ta drtička tady stojí, dělá si tady manikuru. Pohoda. Tak. Nokari, prosím, prosím, potřebuji tě nějak to na to koupit. Dáme mu armor. Už by mohl být skoro nezranitelný. Nasměrujem proudy. Dobrý. Už to pomaličku zavání jenom tím, že musíme odrovnat to, co máme za sebou. Tady postavíme věž. Můžeme to za sebou nějakým způsobem zavřít? Víceméně jo. A to je nám k ničemu. Co tady tyhle z ty holky, ty by potřebovali poléčit. A vítězství je naše. Jsem myslel, že ještě budu muset pořešit ten zadní voj, ale je to tak? Vyhráli jsme. Jsem myslel, že se toho nikdy nedočkám. Bitva to byla ale super. Akorát mohli chodit spíš z těch stran, než by se mi spawnovali drtičky duší přímo do středu mých sil. A tak blokovali posily, které se snažím přerozdělit mezi nejdůležitější body. Tak ale honem s tím načítáním. Tak na to koukám, tak máme 3/4 hodinky. To je strašně super. A úkol splněn. Nepřítel ztratil 5500 jednotek. My jsme ztratili 314. Zbývající. No krása. Ty bláho, ale že jich bylo. Neskutečný. Ještě, že chodili postupně, kdyby tohle na nás chrstnul najednou, tak si teda absolutně neškrtneme. No, naše posily prakticky nic ani nezabily. Většinu práce udělali naši vojáci. Tak, jak my to tady pořešíme? Mám skoro takovou potřebu doplnit jednotky. Nevím, jak se to dál teďka bude vyvíjet, nebo jaký je ten konec. Battle to draw the gaze of the gods. All breathe a sigh of relief, for Belakor is vanquished. Godhood is lost. As was foretold, shackled within the depths of the forge was the body of Urson, the once mighty god of Kislev. The arch-tempter stands before the lifeless god, the bear's anguished spirit still lingering among the shadows. Divine sorrow.
captured and preserved. Urson's torment is treasured and savored. At the prospect of Kislev's coming suffering, Nakari moans in rapture. Glory to Slaanesh. One drop of Urson's blood was enough to break my curse. The taint purged from the Tome of Fates. Now it is mine to command. A pure white crow, the lone witness to my ascension. Come, little one. What fate awaits us? Tak, vítězství je naše. Máme smutek medvědího boha. Úkol byl úspěšně splněn, vítězství v kampani. Tak. Tady to máme všechno víceméně znova napsané, co bylo řečeno. Tak, pokračovat k záznamu. No a jak to tak vidím, já to tady zaříznu. Mohl bych sice pokračovat a bojovat dál, ale myslím, že hlavním úkolem tady bylo udělat onu příběhovou kampaň, než nějakým způsobem vymýšlet, co dál. A jako obsadit celou mapu, to bychom mohli zkusit, ale o to tady mám třeba kampaň s temnými elfy, kde se snažím obsadit celý známý svět druhého dílu. A taková taková série, nevím na kolik dílů by to bylo, jestli by to bylo třeba na 40-50 dílů, to by bylo hrozně dlouhý. A já bych rád to tady teda ukončil a věnoval se dalším sériím. Takže já doufám, že se vám tahle série líbila, moc vám děkuji za pozornost a pokud se vám líbila i tato epizoda, poprosím vás o like, případně odběr a uvidíme se u další epizody a další série. Do té doby zatím, čau!